Takže, zdarec lidi, dneska jsem vám sliboval, že natočím, že bude velký útok na ten hrad, že ho zapálím. Což se taky stane, jdeme na to. Počkat. Teda zabil jsem nějaký skeletony, takže plus samozřejmě nějaký kosti, takže příští díl se ochotíme dalšího pejska, novýho pejska. Takže ale teďka už se jenom soustředíme na to, na ten hrad a podpálit, jak ho podpálit. Tak. Jdeme. Pojďte. Pojďme. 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 Pojďme, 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 pojďme. To dáme. Jdem. Pojďme, pojďme. Ne! Ne! Dobrý, je po něm. Je, konečně! A už to hoří. A teď už se můžu smát jenom já. Tak, tady. Tady to ještě zapálíme. Yes, konečně, už to hoří. Hoří to. Hoří to, yes. Tak to máme, to je výhra prostě tohle. Teďka už se tam nebudu spamovat. Konečně už od nich budu mít pokoj. Tohle je docela škoda ničit. Docela hezký. Ale dáváme bacha. Nemáme zas tak moc HP. Yes! Už to hoří. Tak jdem to zapálit ještě z jedné strany. Ne, tohle je vzácný dřevo. Ne, to ne. To se vezmeme. Tak. Jo, tak. Tohle se rádi vezmeme. Z bambusu. Konečně. Yes. Yes. A už to hoří.
Hoří! Yes! Tak tam z tebe jsme mohli dát. Po tobě, yes. A je rozhodnuto, že tuto válku jsem vyhrál já. Yes! Tohle je dobrý, tohle je dobrý. Jo. Jako trošku škoda to je, ale... Je to maličká škoda. Zase. Co já na to kašlu. Už bude zacházet slunce. A mám to dobitý. Jo. Teďka jsem udělal významný krok. Tak, 6. Yes! 6. Už máme, to nepotřebujeme. To, co si určitě všechno vezmeme, yes. Berem. Tak, Adam. Jdem domů. Yes, lidi, tak tohle prostě, tohle jsem chtěl. Tohle, tyjo, to je prostě, to je významný prostě. Já jsem fakt dobrý. Ale ještě, že jsem, kdybych to totiž nejel, hele, tady podle mě bude zrušen nájezd. Podle mě. Přespíme ve vesnici. No jasně, ne. Tak ne. Nájezd tady pořád je. Ale jdem domů určitě. Domů. Protože prostě nechci už jít do nějakých velkých komplikací. Tak, pojďme. V pravý čas jsme odešli, protože jinak by nás tady zmordovali ti hnusní mobové. Pojďme. Takže... To se nedělá. To srali.
Tak. Bude tady takový malinký čurbes. Takže, ale, lidi, jsme na konci videa, takže byl bych rád, kdybyste tam dali 15 lajků, protože tohle je fakt OP, takže já si děkuji, že jste se dívali, odebírejte lajkujte, dávajte i zvonečky, protože to je, nic vás to nestojí a zatím čau.